Hraniční zámeček je klasicistní stavba postavená rodem Liechtensteinů v letech 1816-1827, kterou si nechal postavit Jan I. Josef z Liechtensteina na břehu Hlohoveckého rybníka za účelem relaxace a odpočinku, sloužil tedy jako letní sídlo šlechtického rodu. Jméno zámečku a nápis na fasádě průčelí stavby Zwischen Österreich und Mähren nám připomíná, že pozemky, na nichž byl zámek postaven, původně náleželi k Moravě, ale přibližně v době výstavby došlo k posunu zemské hranice mezi markrabstvím moravským a arcivévodstvím dolnorakouským do středu zámečku, kde tuto hranici tvořil potok vytékající z vázy u sochy ležící nymfy. Nový dvůr se nachází mezi Valticemi, Lednicí a břeclavskou částí Charvátská Nová Ves, nedaleko prostředního a mlýnského rybníka s Apolonovým chrámem. Leží na červené turistické trase mezi Lednicí a Valticemi. Empírová stavba z roku 1809 je rozlehlé hospodářské stavení, disponované do širokého dvora, které původně sloužilo pro chov krav a ovcí, později koní. Dnes je nový dvůr v soukromém vlastnictví, znovu slouží chovu jezdeckých koní a je využíván také k rekreačním pobytům.